Dámy a pánové, já vás tady vítám, jmenuji se Pavel Obě a vítám vás jménem iniciativy ProAl, jménem Městské knihovny Praha a jménem Domu čtení. Vítám vás na dnešní interaktivní přednášce a samozřejmě vítám nejenom vás, ale vítám i naše milé hosty, kterými jsou paní Ilona Švihlíková, koordinátor alternativy Zvola a nejnověji také volební lídr z Plzu. Vítám pana Jana Mládka, který je stínový ministr financí ČSSD. A vítám pana Aleše Michla, který je hlavní ekonom Raiffeisen Bank. O čem ta dnešní interaktivní přednáška bude? Má název Peníze anebo život a to částečně už naznačuje, jakým směrem se bude ubývat. Samozřejmě v anotaci jsou slova jako krize, jak zní ven, dopady krize, zejména na bohatí, na bohaté, bohatí bohatnou, chudí dále chudnou a velké dopady jsou i na střední vrstvu. Takže to je jeden takový okruh otázek, které mohou být, nebo které budou předmětem této debaty. Další okruh otázek se týká vůbec zapojení České republiky do globálního světa, do globální ekonomiky. Jaké je naše úloha, nebo jaká je úloha České republiky v globální ekonomice? To je takový další okruh otázek, ale samozřejmě je na vás a samozřejmě i především na našich hostech, jakým směrem tu debatu povedou a co vám budou chtít sdělit a jak vám budou odpovídat. Ta interaktivní přednáška je koncipovaná tak, že v úvodu vám každý z hostů se představí svoje vizi nebo svoje myšlenky v takových 10 až 15 minutách a potom bude samozřejmě na vás, jaké otázky budete pokládat a jak se ta debata rozproudí, samozřejmě budou pravděpodobně reagovat i hosté sami na sebe a tak dále, takže uvidíme. Takže já bych prvního poprosil pana Aleše Michla, aby se ujal slova.